Poslední epizoda. Je právě tolik hodin, kolik právě je. A sledujete oblíbenou soutěž amatérských kuchtíků. Ano, vážení přátelé, je tomu skutečně tak a já vás po opravdu dlouhé době vítám u dalšího, nebo respektive už opravdu posledního dílu naší kulinářské show. Když hvězdy vaří. A co si uvaříme dneska, vážení přátelé? No, zda jste si nemysleli, že bychom dneska se ochudili ještě v posledním díle o nějakou pořádnou sračku. To znamená, máme tady tento nádherný meat loaf, což znamená, nevím ani co, vole, jakési spálené, vole, kostky chleba s čajem, vole, sloním semenem a nasypaným hrachem, vážení přátelé, takže jdeme na to. Jdeme se naposledy, opravdu naposledy, po 63. tady z tohoto posrat. Takže asi takhle, doufám, že jste se na tento díl těšili, sliboval jsem ho opravdu dlouho, ale ne zase tak dlouho, jako když domovnice slibuje, že zhubne, takže pořád jsem na tom ještě lépe a možná je to poslední, nebo ne možná, ale určitě je to poslední močový měchýř, který tady na této kanalizaci loupeme, takže si to pořádně užijte ještě, poslední, vole, loupání, poslední večeře, vole, a já nevím co. Takže to tady, já to tady krásně překrájím, ať nás ještě domovníci na poslední díl, vole, nepomluví, že jsme to tady nějak zesrali. Tak krásně to pokrájíme, ty vole, tady jak v malování. Přesypu to do těchto mís, kurňa. Tak, teď nakrájíme, vole, celery. Jaké si celery, kurňa. Co tady furt s těma celerama meserou, ty vole. Celerový, vole, salátek na potenciál asi, kurňa. Hraje nám tady jakýsi hudbíáš, krásný, vole. A tam si myslím, že se to zase zalagovalo. Poněvadž mi to zase na to nešlo kliknout. Tak ještě domovníkovo přirození oloupeme na konec, vole. Tady jakýsi, vole, píler, Ježiši Kriste, co to je tady zase, vole, za detailní záznam, vole, loupání domovníkova přirození. No krásně se to tady, vole, odškraňuje, kurňa, jak malování, tak to... To tu budeme, vole, 3 roky s takovou. Ještě tady tento kousek. Tak, je to nádherně, je to oloupané, ty vole. Tak je to tady, nasekám, ty vole. Tady jakési kolečka, jakési sluníčka, kurňa. Sluníčka sedmitečné, nebo co to je tady, ty vole. Takže, vážení přátelé, já vám opravdu děkuji za veškerou přízeň, kterou jste mi věnovali, mně a domovníci u této série, a abych vám vyjádřil takový dík, tak na konci tohoto dílu se můžete těšit na takový speciální song, poněvadž jestli si vzpomínáte, u prvního dílu našeho vaření s domovníci jsme měli uvítací song, můžete se kouknout v roletě nahoře. Tak dneska budeme mít takový rozlučkový song, myslím, že je trošku propracovanější a tak, takže snad se vám to bude líbit, takže určitě, vole, nepřepínejte kanela a uvidíte pěkně na konci. Já tady mezi tím, vole, krájím tady tuto nádhernou, vole, papriku, jak v malování tady na tyto kostičky. Tak, žampiony, kurňa, žampiony pro šampiony, tak to je, tak vidíte to krásně, jak se to ty, vole, dělí. Ty vole, to je vole kulinářský zážitek tady to ty vole. Ale všecko tady, vole, krájíme a pořádně ještě nic nevaříme. Doufám, že tady toto bude trošku na déle, ať si tady s vámi můžu tady ještě pokecat. Jinak tato série měla jakoby docela dost úspěch až do nějakého toho 55. dejme tomu dílu, takže... Já si myslím, že srandy už tady s tím bylo dost, že už to potom ani nikoho tak extra nebavilo. Takže... Bylo to jenom tak čistě pro prdel, prostě, jak doufám, že jste se za ty roky pobavili. Tak a konečně, ty vole, nějaká akce, jak domovnice konečně jde na hajzl, takže smícháme tady všecko, co jsme tady načopovali, ty vole. Takže močový měchýř, vole, celery, domovníkovo přirození, jahody, vole... A tady tyto kusy hřibů, tak bonus score samozřejmě 0, jak jinak, ty vole, co jsem taky čekal tady od tohoto. Tak, opět se nám tady objevuje náš nádherný, vole, kvalitní Šporkinson, vole, z VS Internacional. Dáme tady tuto létající pánvu, ty vole, přidáme ad butter, kurňa, jsem to tady rozpouští.
muzika, vole, hraje stále do rytmu, kurňa. Kolik tam toho mám nasrat, jako všecko? Je to tam na drbu, ty vole, už to nejde. Už to tady rozpůšťá. Tak, přidáme tady tuto vegetable, kurňa. No krásně, už se to seká, ty vole. Jak by to byla hra, vole, z vesmíru, kurňa. No krásně, to posypeme lupama od Chamstra, ty vole. Lupy od Chamstra nám vystačily na celých, vole, 63 dílů, plus těch 6 vánočních. Tak dáme to na médium, kdyby to ovšem šlo. Nejde to, ty vole, zase se to zajebalo, vole. Set medium, low, high, vole. Jak to mám, vole? Jo, tak to, já jsem to vypnul, já jsem dobrý kreten. Tak, tady je jakýsi spout. Spout, ty vole, co to je, kurňa, to jsem v životě neslyšel, jakýsi spout, ty vole. No promíchej to, prosím tě. Jak se to tam točí jak v hajzlu. Dobré, dělej. Ještě jak se to seká, tak to se opravdu skvěle ovládá. Tak už na to tady krásně odjíždí, vole, asi do Ostravy. Tak já to tady... Jo, set love ještě, ty vole, musíme nastavit love, kurňa. Abychom to pořádně to ulovili, vole. Teď to tady bude odpočítávat, kurňa. Tak domovnice, ty vole, kolik ještě zbývá s ní stopinek. Krásně se nám to tady všecko točí, ty vole. Nic se neděje, hodiny, vole, běží. Tak, open the lead, vole, otevřu tady tento lead krásný, vole, promluvil lead, ty vole, no a co jako bude, to mi vysvětlí, ty debile, jo, bonus skore 200, krásně, sice se to seká, ty vole, jak já nevím co, ale dobré, už se to konečně pohnulo, tak jakýsi vegetable, tomato ketchup, ty vole, opět Heinz, kurňa, sponzor pořadu, vole, tak, milk, sauce, jakási sauce, no krásné, všechno to tady vždycky chlasneme do jednoho, vole, vajca přidáme, krásné, opět nesmí chybět náš tady věrný přítel Spout, ty vole, tak vole, pepper, sušené hovna, taky vydrželi neskutečně dlouho, takže pokud chcete mít, vole, koření na 60 obědů, kupte si sušené hovna, můžu doporučit, vole, tak jakýsi tyme, Jezus Maria, co to je, jakási marihuana, vole, v prášku tady, tak minced meat, zase jakýsi minced meat, vole, bread crumbs, tady jakýsi plain, ty vole, to jak jsem chodil, vole, na střední, tak tam byl druh papíru, vole, jakýsi plain, kurňa. Tak krásně to tady otočíme, bonus skore 150, poněvadž už jsme pracovali s masem, tak to už je spokojenost na nejvyšší úrovni, chlasnu to tady do tohoto papírového sáčka, tady tím kretenem dřevěným jakýmsi spoutem 2, jsem to tady rozesral ani nevím proč, zaliju to, vole, ranním průjmem, otevřu tady tuto mikrováve, vole, z Kauflanda zase, nastavíme to na, no to zase nejde, vole, to je cenzura, jak zahájit rychle tady. No krásně, zase to bude, vole, odpočítávat, kolik prdů ještě zbývá, vole, než to bude hotové. Mezitím si můžete poslechnout tady tuto překrásnou pianovou skladbu, hotovo, Bacane Oven, no zůstala nám tady z toho tato, vole, kaša, já nevím ani co to je, 175, 4 hvězd dandy, domovnice spokojená. Kurde, to je jakýsi monoblok tady toto, ty vole. No tak to tady nakrájíme, tento chleba, vole, masový, nebo co to je. No a to už se asi, vážení přátelé, chýlíme ke konci, ty vole. Takže krásné, vole, kostky, jakési tvarnice, tady jsme asi ukradli jakýmsi dělníkům, smashed potato, ty vole, to bych teda nepoznal, že to je jakási bramborová kaša, to vypadá jak se nějaké sloní sémě, zaliju tu tady týma to písama, vole, a přidáme meat love grovy, ty vole, nevím, jakési grovy, vole. Your score 3325, domovnice spokojená s posledním pokrmem, vážení přátelé. Já doufám, že jste byli spokojeni i vy, nejen stali s tímto dílem, ale i s touto sérií. A nyní už následuje pouze můj speciální rozlučkový song, ale já se s vámi rozloučím už nyní, takže se mějte krásně, vařte sračky, skládejte básně a my se uvidíme někdy jindy u nějakých dalších nových sérií nebo již běžících.
domovnice vám tady pokyne, vole, na rozloučenou svou tlustou ploutví, jak jsme to tady krásně všechno zesrali za těchto 63 dílů. Kdo chcete, můžete si připomenout naše staré eskapády a já už se s vámi opravdu loučím. Mějte se krásně, nepoblíte si dásně a ahoj. V mém baráku v noci panuje klid, ani stopa po lidech. Moje špajská království je, královnou jsem jídel všech. Už kvílí střeva a hřmí bouře v břichu mém. Stojím před hruškou v ránu mrazivém. Já byla doma vězněná, drždy je tu, buď skřínka zamčená. To táta chtěl, ty dny pryč jsou. Svět zná váhu mou, najednou. Chci skončit s tou hloupou hrou, najednou. Linkou prásknu za sebou. Jsem tlustá, to chci ukázat všem. V kaufu rozkvétám a šunka za zvítězí nad bijem. Je zvláštní, jak v té tloušťce se všechno štíhle zdá. I ten smrad, co kolem vane, mě vůbec nezajímá. Jen vyzkouším, jak tlustá jsem, když dupnu, jestli se zvedne zem. V mé říši uzenin chci žít, klid mít. Najednou, volná jsem, kráčím Ostravou. Najednou, mé špeky chlouvou jsou. Já jsem svá, jsem žráč i rváč, kaufu rozkvétám. Tahle série končí, díky za zájem. A uzeniny září v lednici jak diadem. A další sračky vařit těžko smysl má. Proč řešit minulost, když řezník otvírá? Najednou, YouTube dává mi slávu mou. Najednou, i s vaší podporou. Jsem vděčná za like tvůj i tvůj. Tak děkuji vám. Odcházím žít do špajzu život svůj.